vás tady vítám. Omlouvám se za mírné technické komplikace, pravděpodobně s HDMI kabelem. Technika nevždy funguje. Mé jméno je Vojtěch Suk. Funguji v pražské Vlastýrně na strahovských kolejích pod klubem Silicon Hill. Jmenujeme se projekt MacGyver. Nejsem tady dneska na konferenci sám, jsme tady vlastně čtyři kolegové, všichni čtyři máme nějakým způsobem přednášky. Tohle je Adam Hrtica, který vlastně vás provede tou prezentací. Já pracuji pro jednoho telekomunikačního operátora, takže já primárně hardware nedělám, spíš jsem softwarář, nebo spíše říkám, že telefonuju a řeším projekt teď v poslední době. Nicméně po večerech si rád hraju s elektronikou a Adam asi se uvede k práci potom už vlastně sám. Já pracuji ve firmě Advien Telekomunikace a v podstatě to mám stejně jako Vojta. Přes den jsem softwarář a po večerech si hraju s hardwarem. My to máme rozdělen dneska tu přednášku tak, že já vám zkusím chvíli povídat něco, to říct, teoretického. A Vojta pak snad ukáže demo. Tak nám držte palce, ať se ty technické problémy neopakujou i dál. To, o čem si tu dneska budeme povídat, se jmenuje procesor CH32V003, což je procesor, který je zajímavý tím, že stojí 10 centů. Je to, pokud jste někdy programovali Arduino nebo podobný jako malý záležitosti, tak tohle je prostě mikrokontroler, který cílí na stejnou, jako na stejný cílový publikum. To vlastně malý mikrokontroler a existuje pár jakoby mikrokontrolerů, který se pyšní tím, že jsou nejlevnější. Můžete sehnat i levnější, třeba nějaký procesory od firmy čínský Padouk, kde se můžete dostat až na 3 centy. Nicméně ty Padouk procesory třeba mají úplně jako proprietární jádro. Tady na tom procesoru je právě zajímavý to, že má RISC-V instrukční sadu a tím pádem to jste schopný třeba na to kompilovat standardním GCCčkem a nepotřebujete žádný proprietární toolchain toho výrobce. Ten výrobce v tomhle případě se jmenuje ta druhá odrážka je to, jak se jmenuje ten výrobce, to si když tak přečtěte radši sami. A mají vlastně brand mikrokontroler, nebo elektronický součástek spíš, to je to 2TVCH. Možná znáte třeba z Arduina nebo z podobných demoboardů převodník USB na serový port, který se jmenuje CH340. Tak to je jeden jakoby ze segmentů, co tahle firma dělá, různý takovýho jednoučelový převodníčky. Ale krom toho dělá i fůru procesorů. A to nejenom tady s tím RISC-V jádrem, o kterém si budeme povídat, ale má i procesory s jádrem 8051, pokud chcete spíš vzpomínat na starý časy. A nebo má procesory s ARMovým jádrem. Tady je naznačený nějaký, jak je pojmenovávají. Takže z toho vidíte, že to, co, o čem se budeme bavit dneska, ten CH32V, tak je právě to, všechny tyhle ty procesory s tím Včkem a některý další, oni pak mají další značení, tak mají ten RISC-V instrukční sadu. Možná začneme tím, že si půjčíme z datasheetu takovej obrázek, co ten procesor všechno umí. Začneme teda asi tím jádrem, což je tady naznačen, že je to teda procesor, který běží na 48 MHz. Má právě tu RISC-V instrukční sadu. Já nevím, kdo z vás tuší, co vlastně je RISC-V, nebo co to znamená. To jako není... RISC-V vám definuje instrukční sadu, který ten procesor musí podporovat, ale neříká vám, jak to je udělané. To znamená, tu implementaci samotnou, tu si řeší ten výrobce, ale pokud tvrdí, že to je RISC-V, tak to znamená, že všechny procesory RISC-V budou mít stejnou instrukční sadu. Protože těch procesorů, určitě jste slyšeli, že na tom může běžet Linux. Tady se bavíme o procesoru, který má 2 kilobajty RAMky, takže tam jako Linux nespustíte, tak i ty instrukční sady se trochu liší.
A to tady znamená, tady to... Asi se nebudu moc hejbat. To, co tam vidíte, to RV32i, tak to RV, to je RISC-V, 32 znamená, že je to 32-bitový procesor. A to Ičko znamená, že to má integer, že to umí počítat s celými čísly. Kdybyste viděli někde třeba 32F, tak to znamená, že to podporuje i float a podobně. A to 32E, tak znamená, že to má sice RISC-V instrukční sadu, ale má to poloviční dílku instrukcí. Takže je to opravdu jakoby to nejvíc ořezan RISC-V jádro, což právě na takovýhle mikrokontroler je ideální, protože to jako jste schopni dostat na malý křemík, řekněme. To jsme bez obrazu. Ale vrátil se na chvíli. Má to 2 kilobajty ramky, to už jsem říkal. Je tam, jo, 2 kilobajty ramky a 16 kilobajtů flash paměti. Takže součást toho je flash paměť, do který nahráváte ten program. A krom toho, jako většina mikrokontrolerů, tak tam máte k dispozici nějaký periferie. V tomhle případě tam vlastně najdete několik časovačů. Můžete je použít, ať už jako obecný časováč, tak můžete je využít na generování PWMky a podobně. Jsou tam vlastně dva poměrně konfigurovatelné časovače. Krom toho tam máte watchdog, dokonce dva watchdogy. Jeden je nezávislý. Jeden je nezávislý na tom hodinovém taktu toho procesoru, takže to třeba ideálně můžete použít jako watchdog, ale i třeba na probuzení ze spánku, když chcete snížit odběr a na podobné aplikace. Jsou tam samozřejmě i nějaký komunikační periferie, to je celkem standard, tyhle ty tři, co tady vidíte. Je tam nějaká seriovka, to znamená UART, je tam I2C a je tam SPI. Takže takovej dobrý základ. Žádný pokročilejší, jako třeba Ken nebo něco takového, tam nenajdete. Nicméně ta firma dělá i vyšší řady těch procesorů s podobným jádrem, kde třeba Ken nebo USB už najdete. Pak jsou tam i nějaký analogové periferie, je tam 10-bitový AD převodník a je tam operační zesilovač, nebo řekněme spíš takový komparátor, takže můžete třeba porovnávat dvě napětí a nechat si vyvolat přerušení při změně nebo něco takového. No a samozřejmě tady ten procesor se dělá v pouzdrech, kde má až 18 digitálních vstupů a výstupů. Na tom diagramu chyběly nějaké drobnosti. Ten procesor, krom tady těch věcí, o kterých jsme se bavili, tak má i DMA kontroler, což třeba, když to srovnáte s nějakou Atmegou, kterou jste třeba viděli na Arduino Unu, tak tam nic takového není. Takže vám to umožní třeba připojit, namapovat nějakou periferii přímo do paměti, což se občas hodí. Máte tam nějaký unikátní identifikátor od výrobce. A co je zajímavé, tak je tam jednodrátové programovací rozhraní, takže když to chcete programovat nebo debugovat nebo dělat s tím nějaké další věci, tak vám stačí vlastně jenom jeden drát, nebo zem a jeden drát. Takže když se tady kouknete na stůl, já to nebudu moc zvedat. Nějaký spletenec. Spletenec, tak tady z toho to bílá krabička je programátor, a když si všimnete, tak z toho vedou jenom dva dráty. Ano. Jedno je zem a druhý je ten datový vodič. Tak. Tři vlastně používáme, protože nevyužijeme baterku, ale napájíme si to tady z nějaký krabičky, kterou vás na potom ukážeme na konci přednášky. Ten procesor má i nějaký režimy spánku, takže jste schopný ho uspat až na nějakých 10 mikroampér odběr, což není úplně to největší paráda z pohledu low power, ale není to vůbec špatný na to, kolik ten procesor stojí. Napájecí napětí je 3 až 5 voltů a má samozřejmě i takové ty věci typu brownout detektor a další věci, které souvisí s tím, aby ten procesor si třeba nepoškodil paměť a podobně.
Já jsem to občas srovnával. Občas jsem to srovnával s Atmegou. Tohle už je jako poměrně moderní procesor, takže třeba to, co na Atmeze typicky řešit nemusíte, tak je nějaká hodinová doména. Takže pokud budete začínat s tímhletím procesorem a do té doby jste programovali nějaký starší procesory, tak tady třeba, abyste byli schopni snížit odběr, tak můžete jednotlivý ty periferie v tom procesoru vypínat, můžete měnit, na jaký frekvenci vlastně jim běží hodiny a tím si hrát s odběrem. A samozřejmě musíte ty hodiny vůbec na začátku zapnout, protože bez toho vám ta periferie třeba nebude vůbec fungovat. Tak tady je právě vidět, jaký možnosti s těma hodinama máte. Můžete si vybírat, jestli to běží z interního nebo externího oscilátoru. Ten procesor má interní 24 MHz oscilátor, takže když se kouknete třeba na tuhletu destičku, tak tam žádný externí krystal není. A můžete třeba ten frekvenci vynásobit dvěma, nebo ji naopak vydělit, když chcete snížit odběr. My jsme si připravili schéma právě té hodinové domény, jednak z toho důvodu, že něco takového existuje. To existuje i na jiných procesorech, na to jste asi zvyklí. Kdo třeba je zvyklý spíš na nějaký to Arduino, tak toho řešit úplně nemusí, protože to nastavení toho zdroje těch hodin je typicky v nějaké separátní paměti řešená při tom prvotním nahrání, které se typicky děje v fabrice. U těch čipů typu ESP32 a všelijaký ARMy, i tady ten RISC-V, tak už je to úkolem v podstatě programátora a to nastavení těch hodin je jedna z prvních věcí, co musíte udělat při startu toho kódu. Ale proč jsme tady ten slide ukazovali, tak je to z toho důvodu, že ty hodiny sice je potřeba nastavit, ale ten čip tím, že cílí hodiny na cenu, je maličkej, a tak ty hodiny nejsou zase tak jako, nemůžete od nich čekat to, co od vyšších jako procesorů. Takže spíš jako jednodušší z toho pohledu jedna násobička, nějaká dělička a to je tak všechno, s čím si tam jako můžete hrát, nicméně to stačí. Říkal jsem, že má 18 GPIO. Tady ten procesor si můžete koupit ve 4 pouzdrech. Nějaký SOP a podobně až po QFN. Takže když si to třeba budete nechávat někde osazovat, tak je ideální to QFN, protože na něm máte ty piny vyveden všechny. U těch ostatních je to nějaký kompromis, protože některé piny pak nemáte k dispozici. Ten procesor umí nějaký periferie přemapovat na jiný piny, ale nemůžete si vybrat úplně libovolnou kombinaci. Máte nějakou definovanou množinu, co můžete namapovat kam. Typicky je to o tom, že tu periferii máte nějaký primární pin a můžete ji přepnout na nějaký alternativní. Tohle je třeba běžný, ano, je z té řady STM32, F100, kdy tohle to jde. Potom byste šli k jiným výrobcům, tak jsou dneska i čipy. Třeba ta ESP32, tak má vevnitř nějakou matrici propojovací, kdy vlastně tu periferii můžete přes nějakou propojovací matrici poslat skoro kamkoliv, ale za tu cenu, že to nebude tak rychlá komunikace. Když potom potřebujete dělat nějaký hodně rychlé věci, tak stejně musíte použít nějaký dedikovaný piny. Tady to nejde, jenom prostě nějaká alternativní funkce. Je tam právě ten celkem zajímavý způsob, jakým se to programuje. To když tak pak uvidíme v tom demo. Hezký na tom je, že po tom jednom drátu to můžete jak programovat, tak třeba si přesto zpátky posílat printf, nebo nějak reagovat na vstupy z počítače. A můžete to přesto i debugovat. Má to nějakou podporu breakpointů, o tom bude ještě mluvit Vojta. Hlavně pokud se rozhodnete použít to 8-pinový pouzdro, tak to, že vám stačí jeden dát na programování, je celkem fajn. Ten programátor můžete koupit přímo od výrobce, to se jmenuje WTVCH Link, nebo Link E, oni mají několik variant. Když budete kupovat tady ten originální někde na eBay, tak se bavíme třeba o 100 korunách, takže pořídit si ten originální programátor není vůbec problém. Nicméně existuje i několik neoficiálních projektů, třeba když máte doma ESP32, tak si můžete naprogramovat programátor přes ESPčko, nebo přes Raspberry Pi Pico, anebo co tady programoval Vojta jako hobby projekt, tak můžete použít třeba i Flipper Zero. Když to chcete začít programovat, tak první asi, co vás napadne, je, že oficiální SDK od výrobce.
Přiznám se, že ani já, vlastně ani Vojta jsme to oficiálně SDK neskoušeli. Je to poměrně monstrózní, tak monstrózní ne, ale to, je to postaven nad Eclipse a je to vlastně nějaký poměrně velký balík, který si musíte stáhnout. Na tom slajdu se pak můžete kouknout, je docela hezký tutoriál od nějakého bastlíře, který právě používá to oficiální SDK. A nicméně právě existuje i mnoho neoficiálních SDK, právě tím, že ten procesor je poměrně jednoduchý, tak to, co, s čím máme nejvíc zkušeností my, tak se jmenuje CH32V003 FAN, jako za taková zábavné SDK, řekněme. A na tomhletom SDK je zajímavý to, že je vlastně naprosto minimalistický. K tomu, abyste, nebo to, co k tomu potřebujete, GCCčko, Make a vlastně jeden linker script a jeden hlavičkový soubor, a to je celý SDKčko. S autorem tohohle toho zábavního projektu je podcast, jeden díl na Empower podcastu, kde on vysvětluje vlastně, proč to celý dělal, tak to určitě doporučuji, to je celkem zábavný, jako, kde on vysvětluje vlastně tu filozofii, proč to takhle dělal a že to chtěl mít naprosto minimalistický právě proto, aby když se rozhodnete, že chcete ten váš kód zkompilovat a nahrát do toho zařízení, tak aby to proběhlo naprosto blesku rychle a vlastně ten snížil tu smyčku, kdy vy něco změníte a chcete si to vyzkoušet, tak aby to bylo prostě za pár vteřin zkompilovaný a nahrán do té desky a skutečně to tak funguje i na relativně starým notebooku, třeba ta smyčka trvá 2 vteřiny, což je docela slušný. Nicméně má to i nějaký mouchy, kterých určitě bude mluvit Vojta, ale není to nic, co by se nedalo vyřešit, jenom prostě ten projekt je takový hodně minimalistický. On hodně cílí na to, že opravdu je to maličký projektík s nízkou úrovní přístupu k tomu čipu. Já chápu, že spousty lidí jako se toho i bojí. Druhá věc je, že ten čip není tak komplikovaný a ta dokumentace toho čipu, možná v dalších slidech se toho dotknem, není vůbec špatná na to, odkud ten čip pochází a spousty těch věcí se tam dá vyčíst. Případně i v tom projektu je spousty příkladů, z kterých se dá jako naučit, co se vlastně s tím dá všechno dělat. A pokud tu věc dokážete na tom čipu udělat v té nízké úrovni, tak ty vyšší, nebo ne vyšší, nějaký ty frameworky, který bude hned na dalším slajdu, tak vám to v podstatě dovolí taky, jenom je otázka, jestli třeba ten framework už je tak daleko, že zrovna tohle naimplementoval. Určitě se zeptáte, jestli existuje podpora pro Arduino, tak existuje dokonce několik. Tady je na slajdu odkaz na 2 projekty, jeden je přímo postavený na tom oficiálním SDKčku a druhý je postaven tady na tom zábavném SDKčku. Přiznám se, že ani jedno jsme neskoušeli, takže pokud budete to chtít programovat v Arduino Core knihovnách, tak dejte vědět, jak vám to šlo. Nám na tom přišlo zajímavý právě tím, že ten procesor je poměrně jednoduchý, když to srovnáte s mnoha jinými, takže bylo právě jako naopak zábavný si ho zkusit programovat trochu víc low level a na to cílí to zábavné SDK. Právě jinak ten projekt, ten Arduino, ten vlastně druhý v pořadí je postavený, ten první Arduino projekt postavený na tom oficiální, to nám říkal, ten druhý je postavený na tom VCH32V03 FAN, nebo na tom CH30, jsem se zamotal hezky. Každopádně používá tu lehkou knihovnu nad tím hardwarem. Já jsem do tohohle projektu nepoužíval jsem ho, ale podíval jsem se po zdrácích a třeba obsluha I2C-čkový periferie tam není úplně dodělaná. Jo, jsou tam i na tom nějaký issue, nicméně ten autor se s tím jako to vyvíjí, takže třeba za měsíc ta situace bude úplně jiná. Pak se samozřejmě můžete ptát, co nějaký demoboardy. Když budete kupovat ten programátor, tak ho můžete rovnou koupit s jednoduchým demobordem. Tady ten demoboard, vlastně demoboard je možná silný slovo, to je prostě destička, na který najdete ten mikrokontroler, krystal, tlačítko a ledku a k tomu dostanete ten programátor. Tohle se dá pořídit někde kolem 100 koruny, takže není důvod s tímhletím nezačít.
A to, co jsme si pak dělali my, tak aby si člověk ten procesor ošahal, tak je dobrý si s tím zkusit udělat nějaké zařízení. Takže my jsme dělali tady tuhletu destičku, což je, jestli znáte hru Simon říká, což je taková dětská hra na cvičení paměti, tak tohle je destička, kde je vlastně ten procesor, 4 tlačítka a 4 ledky a nějaký pípák. Takže můžete si na tom zkoušet programovat tyhle ty periferie. Na téhle desce by jsme vám chtěli i něco ukázat jako živou ukázku, což s tím blikáním toho projektoru bude zábavný. Co je docela pěkný, tak lidi ze streamu to mají jako v pohodě. Tak, aspoň že tak. Takže naopak bylo výhodný sem nechodit, to je dobrý. Já jsem tady celou dobu napnutý, jestli někdo na streamu už nedostal epilepsii z toho blikání, takže aspoň, že na streamu tohle funguje v pořádku. Pro lidi na streamu, nevím, jak je to vidět na kameře, tady je to občas docela hektický a jsem rád, že to tady diváci stíhají sledovat, co se tam občas objeví. Nicméně teda k tomu demo pár minut ještě máme, což je fajn. My jsme vlastně teďko tady do té desky mám nahratý tenhle kód. Horší je, že mám teďko ten Visual Studio v tmavém režimu, asi tam bude vidět kulový. No, zbytní ten PowerPoint, protože tam máš furt toto. Jo, PowerPoint mi přebíjí ten. Je něco vidět? Michale, zůstaň stát tady. Slyšela spravilo. Tak, a je vidět aspoň ten text, i když je to na černým. Protože já asi nemám sílu teďko přepínat ten Visual Studio kód do světlého režimu. Tohle je kód, který je potřeba, a říkám záměrně, potřeba pro tuto destičku, abyste byli schopní blikat ledkou. Chápu, že v Arduino byste to asi udělali trošku rychleji. Nicméně na to, že tady se v podstatě bavíme, že máme skoro C-čkový přístup k registrům toho čipu. Jediný co, že jsem si tady prostě to WritePin zabalil do nějaký jednoduchý funkce. Tohle opravdu už jako tady se bavíme, že zapisujete bity do nějakých registrů. Tak ten kód v podstatě je takhle dlouhý. To není vůbec špatný. Jo? S tím CH32V03 FAN to není tak úplně špatný. Co je tady navíc, tak je tady ta pasáž, která by tu nemusela být, kdyby na této desce nebyl osazený repráček a já ten repráček potřebuji správně nastavit, aby mi nežral energii a různě nebzučil a podobně, když chci jenom blikat ledkou. A to, že to funguje, vám chci dokázat tím, my máme vlastně tady připojenou tu krabičku Power Profileru, což nám dovolí celkem přesně zjišťovat, jaký je odběr ty badge v čase. A já to vlastně přes ní napájím a můžu si vlastně ji zapnout a vidíte, ledka tady jako bliká, takže ten kód funguje. A když tak to vám ještě můžu ukázat. Jo. A tady vám ještě můžu ukázat, že je to vidět i na té spotřebě, kdy vlastně tady máte vidět, že nějakých 3,8 mA žere ten procesor samotný, když ta ledka nesvítí a čeká, on aktivně čeká, že ten procesor tam opravdu jako vykonává instrukce, proto tak žere. Tady je vidět, když se rozsvítí ta ledka, jak ta spotřeba stupne na 7 milířů, takže vlastně ten rozdíl je ta spotřeba ty ledky. A já tu mám připravený ještě druhý kód, který v podstatě má ukazovat to, co se mi na tom čipu jako asi líbí nejvíc. Ono totiž, řekněte mi, když budete chtít dělat baterie napájenou aplikaci, která jako má mít nějakou jednoduchou logiku, nemá dělat úplně sofistikované věci, ale můžete si dovolit prostě, já nevím, ovládat nějaký pásky diodový nebo vyloženě jenom blikat diodama, vytvářet nějaké jednoduché zvuky, naprogramovat nějakou jednoduchou hru. O těchto věcech se bavíme. Řekněte mi, kde seženete za tyhle peníze tak levný čip, aby zároveň dokázal mě dost nízkou spotřebu a fungovat vlastně z baterky. Tahle batch má na sobě CR2032, ještě nedávno to prodávala IKEA do svých nějakých hraček. A pokud vím, tak byste vlastně s tou batchí strávili celou Linux Days konferenci, ještě jste si s tím hráli doma a ta baterka je furt stejná. Jo, takže to umí být úsporný. A ten kód, který já tady mám připravený, tak má simulovat v podstatě ten stav, kdy
převedete ten procesor do nějakého toho deep sleepu, kdy žere vlastně nejmín, co může. A máte dvě možnosti, jak ho probouzet. Jedna věc je ten timer, který zmiňoval Adam, který jde konfigurovat v nějakých časech, tuším maximální perioda, kdy to dokáže spát, je v řádu sekund, tuším do 10 sekund, možná něco takového. Nepočítal jsem to, nechci to počítat a neměřil jsem to. A druhá ta varianta je, že umí reagovat na buď eventy, anebo interrupty uvnitř toho procesoru. Například vstupní piny jdou zkonfigurovat samozřejmě tak, aby triggeroval externí interrupt, to znamená, že se vykoná nějaká krátká rutina kódu, která obslouží vlastně to, že přišel ten stisk třeba tlačítka, ale zároveň jdou zkonfigurovat jako jenom zdroje eventu, který má ten rozdíl, že netriggeruje interrupt, netriggeruje kus kódu, ale jenom někde uvnitř té periferie, uvnitř toho čipu jako zahlásí, hele, něco se stalo, a na ten event jdou potom navěsit nějaké události. Jedna z nich je, že se probudí ten čip. Já tu mám připravený obě ty věci, s tím, že to můžu vlastně zapínat, vypínat. Teď momentálně, komentáře mám, můžu zapínat, vypínat. Teď momentálně tady mám udělaný ten event režim, kdy musím jako něco stisknout. Já to tam vlastně nahraju, já už tady v tom Visual Studio Code mám na to připravený v podstatě job, takže udělám jenom tohle. A vzhledem k tomu, že to nezahlásilo chybu, tak už je to nahraný. Viděli jste, jak to bylo rychlý? A když vlastně teďko pustím ten Power Profiler a doufám, že mi Adam hned nezastaví, tak tady je vidět, že ten čip stejně má spotřebu nějakých 1,26 mAh, ale já jsem teďko říkal, že vlastně už by měl spát. Tak jenom jeden zásadní fakt. Po tom, co to naprogramujete, tak ten čip neumí přejít do sleep modu. Musí tomu zacyklovat napájení. Jo, pak teprve on umí použít tvrdý ten spánek. Takže já mu tady vypnu napájení, pustím to znova. A teď je vidět, já to teď začím to okno, že vlastně naběh tady chvíli žral, na co se vás taky zeptám, proč. A pak je vidět, že tady už v podstatě měl 12 mikroampér spotřebu. To už je slušný. A co myslíte, dokážete mi říct, proč je tady ten pík, proč je tady po nějakých, kolik to je, zhruba 500 milisekund přibližně, to není přesný měření, nebo ne, blbnu, dvě vteřiny, tady dole to je napsaný, pardon. Víte, proč je tam tohleto? Ano. Ten čip, bacha na to, když ho převedete do spánku, tak nejde používat programovací sběrnice. A kolega tady správně upozornil, čeká na programátor. Uvnitř toho kódu je tady udělaný aktivní delay, kdy opravdu jako jediný, co dělá ten čip, tak jede prostě ve smyčce, ale furt žere, dvouvteřinovej. Aby potom startu mi dal čas ten čip přeprogramovat. Když tam ten delay nedáte, hodíte to do toho sleep modu, tak se budete muset trefit do toho mizerně malého okamžiku, kdy se tam má poslat inicializace na to programování z toho programátoru, což jako asi úplně nevychytáte rukou, abyste se trefili, kdy ten čip ještě je živý a byli jste ho schopni zahaltovat, než se přepne do spánku a byli schopni ho přeprogramovat. De facto to skoro brikneš. Jako už se nám povedlo se jako k tomu dostat, ale bylo to jako fakt těžký. V tom flipru třeba, co jsem dělal, tak sice to zatím není jako zdokumentovaný, ale přidával jsem si tam podporu resetovacího pinu. Že když tam v tom flipru použiju funkci, že to umím naflashovat nebo smazat přímo z toho flipra, aniž to by mělo připojený k počítači, tak on první zatahá za reset a potom, co pustí reset, tak řádově asi po 50 milisekundách, je tam 50 milisekund, aby to stihlo naběhnout a podobně, nikdy jsem netestoval ten timer, mohl bys být zkrácený, tak potom to hned začne flashovat. A když vy tam v tom kódu uděláte aspoň 100 milisekund čekání nebo máte nějakou dlouhou inicializaci, než se to uspí, tak ten flipper to stihne upravit. Jo? Takže jako s kombinací s resetem a načasovat si ten programátor by to asi opravit jako šlo, ale na to fakt velký bacha. Pokud děláme sleep mody, tak vždycky mi na začátku delay. Aspoň... A bejt si 100% jistý, že mi ten delay bude fungovat, abych se jako z toho byl schopný jako dostat, pak jinak budeš pájet. Pak ano. Ještě druhá věc, jak se to dá celkem briknout nebo si zkomplikovat život programování, je to, že si budete hrát s těma hodinama, tak kdy ono se to dá dostat těma děličkama až na nějaký desítky kilohertz. A v tomhle režimu ten programátor je na to moc rychlej, takže pak musíte trochu laborovat s tím, třeba pětkrát, šestkrát to zkusit naprogramovat, než se to chytne.
Takže je dobrý tady v tom delay na začátku nechat běžet hodiny naplno a pak až to začít snižovat kvůli odběru. Tak. Výhoda toho je ta, že když už potom jdete do toho spánku, nebo v případě si začnete hrát s těma hodinama, tak a ono se to má probudit, tak neprobíhá reset celého čipu. Některé čipy se prostě zresetují a jdou zase od začátku. Takže vlastně, jak třeba když tady tu batch co 7 vteřin probudím, aby se podívala, jestli chce něco dělat, tak se neděje to, že by tam byl ten dvousekundový delay, kdy ten čip prostě fakt strašně žere. Není to tak, on se vrátí, on si drží stav, paměť prostě zachovává svůj obsah, takže ona se vrátí po tom probuzení do té části kódu, kde prostě jste zavolali jako instrukci na uspání, která mimochodem v té knihovně je vlastně zabalená tady do tohohle makra WFE, Wait for Event. Jo, vlastně předtím je jenom to, že si skonfiguruju ty periferie a podobně. Nechci tady jít do detailu, když tak my jsme tady dneska nějak dotří, tak můžeme to klidně probrat někde tady v okolí. Každopádně na tohle bacha, a protože jsem vám slíbil ukázku, že se to třeba jako probudí, tak já si tady to jenom zalokuju osy. Tak teď je vidět, že ta čára je tady úplně jako na nule. Záměrně ji prostě mám takhle. No, když tisknu nějaký tlačítko, tak vlastně je tady vidět nějaký pík. A u něj je vlastně vidět, že schválně vlastně rozsvítím ledkou. Ono to žere chvíli skoro 7 milířů. Pak se ledka vypne, je tam aktivní čekání. Udělal jsem to tam jenom z toho důvodu, aby bylo vidět, že se vypla ledka a že se to projevilo na té spotřebě. A pak vlastně ten procák se uspí znovu. A čeká, dokud já znovu nestisknu tlačítko. Když to přepnu do toho módu, kdy se to probouzí samo, já můžu provozovat klidně oba na jednu, jak jenom tady odkomentuju kus kódu. Teď bude trošičku sranda to naprogramovat, protože ono, i když tam mám ty dvě vteřiny na vstupu, tak udělat ty stisk kláves a všeho a trefit se, tak ono ty dvě vteřiny nebyly tak dlouhý. Takže já si pomáhám tím, jestli to tady budu mít ten příkaz, že ho většinou smažu přímo přes ten programátor a pak teprve to tam nahrává znovu, protože když ten čip smažete, tak on se nepřepne do spánku a běží v nějakým defaultním konfiguraci. Ale zjevně to nemám uložený nebo v historii konzoli. Tak to zkusíme takhle. A povedlo se. On to ještě tak tady zahrve chybu, a když bych to teďko spustil znovu, jak to vidíte. Takže se to povedlo, tak je u toho, on to používá nějaký nástroj Minichlink, což je od autora toho CH30W03 fan, ty knihovny. Tak v momentě, kdy vám to vrátí nějaký informace o té flashce, tak je to dobrý. A v rámci toho profileru, tak zase tady bylo vidět, že to žralo nějak víc, tak jsem to vypnul. Teď ho zapnu znova a čekejte, uděláme to opačně. Teď ho zapnu znova a jsem vypnul na krátkou dobu. Teď naběhl, dvě vteřiny se čeká, jako failsafe. Pak se uspínu a teď se mi vlastně ta destička probouzí cyklicky po dvou vteřinách a dělá to samý. To, co jsem dělal vlastně na tlačítku, tak teď ta deska dělá sama, aniž bych něco musel dělat. Tak to bylo k ukázce. Víc připravenou nemám, hráli jsme si s dalšíma periferiema pípák, to můžete vidět na těch badgech vlastně, co tady nosí kluci. Zkoušel jsem I2C, bacha, tam ta dokumentace trošičku kulhá, protože zjevně byla skopírovaná z jiného čipu a ne úplně správně upravená. Nicméně se to při troše hledání dá nějakým způsobem jako odladit. Ten čip samozřejmě můžete si do něj nahrát nějaký bootloader, případně si napsat sami bootloader a můžete ten čip flashnout ne přes ten programátor, ale jakoukoliv jinou periferii, který tam budete mít. Ten čip dovoluje i spuštění kódu z ramky, nicméně ta ramka má 2 kilo, takže samozřejmě se tam toho tolika nevejde, nicméně na nějaký dynamický věci je to výhodnější. Jde debugovat, nicméně debugger v té open source variantě standardní GDBčko s tím Minichlinkem není zrovna dvakrát stabilní a je tam trošičku peklo jako skákat v kódu, protože ten čip nemá hardwareové breakpointy, v tom smyslu, že byste někde nakonfilili registr, že když se procák dostane na tu adresu, tak se zastav a začni debugovat. Je to v podstatě to v Minichlinku ošetřený tak, že on, když někam hodíte breakpoint, tak on to místo v paměti vytáhne tu instrukci, co tam má být, původně jako skompilovaná, strčí tam instrukci na breakpoint, kdy se to jako vyložně a přeflešuje tu stránku.
A tohle to zrovna úplně se standardním GDBčkem nefunguje. V issue z toho projektu je napsáno, že na to máte použít kombinaci s OpenOCD nástrojem, který je ale součástí toho oficiálního SDKčka. Já jsem to zkoušel rozjet a bohužel na tom 64-bitovým armovým Macu to jsem jako nebyl schopný rozhýbat kvůli nějakým knihovnám. Takže tak daleko jsem se nedostal. Nicméně tu batch jsem byl schopný jako oddebugovat tím třeba výpisem přes ten programovací pin, kde vám to opravdu sype hlášky, nemusíte připojovat seriovku. A případně tím debuggerem, tak se to jako používat nějakým způsobem dalo. Je to podle mě zatím v plenkách a podle mě, když se toho chytne dostatek komunity, tak za rok to bude jako docela zajímavý. Tím bych možná skončil, aby si Adam má něco dodat k tomu. Pak nám zbývají asi 3 slajdy. První je, kde vás asi napadne, kde se toho dá koupit. Bohužel to je asi v současnosti největší problém tohoto procesoru, protože v takových těch běžných distribučních kanálech, který používáme, typu Farnell, Mouser, DigiKey a podobně, tak tam máte smůlu, nic takového vlastně v nabídce není. Můžete se kouknout na LCSC, tam je to trochu lepší. Tohle to je, já nechci pouštět tu prezentaci, aby jsme to zase nerozbili, jo, tak já jenom přemýšlím, jestli to nazumovat, nebo to vidíte. Ale tohle je screenshot, který je asi měsíc starý. A tohle je screenshot ze včerejška. Takže ta varianta v QFN Pouzdře tak je skladem. Sice jenom 800 kusů, ale zdá se, že se blízká na lepší časy. Když teda máte rádi smetí, tak do malých bateriových věcí QFNku se zapájet ještě dá. Jo. Nicméně ten výrobce má oficiální svůj obchod, takže to můžete kupovat přímo od nich, což vůbec není problém. Já jsem jednou si kupoval právě procesory, co jsou na těch bedžích. A prostě jsem našel nějaký na AliExpressu e-shop, kde jich prodávali po 50. Je to teda trochu víc než 10 centů. Kdybyste to přepočítali, tak to vychází asi na 16, což je jako furt dobrý 5 korun za to dát. A přišla mi normálně krabička s oficiálním logem, kde ty procesory byly zatavený v pytlíku. Prostě jako by vám to přišlo, já nevím, z legitimního distributora, tak vám to pošle přímo ten výrobce. Takže jde to minimálně sehnat přímo od nich, což je docela dobrý. No a pak se asi jako kam dá pokračovat. Krom těch projektů, o kterých jsme mluvili, tak samozřejmě ten výrobce má oficiální datasheety a oficiální dokumentaci, která je docela v dobrým jako stavu na to, že to je čínská společnost. Oni se trochu zhlídli v tom, jak funguje dneska Expressive, takže se snaží být hodně otevřený, protože Expressive se to zřejmě vyplatilo. No a to je vlastně z té prezentace všechno. Teď je asi na takový filozofický zamyšlení, jestli to použít vlastně nebo ne, jestli je to na to už připraven nebo není. My jsme vám k tomu asi řekli všechno, co si o tom teď myslíme a můžeme se třeba někde na chodbě pobavit o tom, jestli vám to přijde použitelný nebo nepřijde. Možná jste každopádně z přednášky pochopili, že my jsme z toho docela nadšení. Nicméně v poslední minutě ještě udělám malou reklamu. Za 8 minut od 10 hodin startují 2 přednášky. Jedna bude tady Adamovo na Hackujeme RFID. Takže pokud máte zájem, tak tam zajděte. Případně přednáška od Kuby Huspeka, která je taky od nás z Bastýrny, na feature flagy. Takže pokud jste spíš softwaráři, tak vás můžou zajímat třeba feature flagy. Pokud máte rádi nějaký detailnější informace ohledně bezdrátových karet, tak tady Adam. A potom odpoledne, teď nevím, hodiny od kolika? Od 2, myslím. Má tady Petr. Od 2 máš tu přednášku? Od 2 hodin tak je přednáška na setup nějakých měřicích prostředí. Tak se podívejte na programu, to bude taky zase typicky taková bastýrská. Tak děkuji za pozornost. Máš nějaké otázky? Nějaké zajímavé otázky, aby nepřišlo to lidi na streamu? Klidně na chodbě, potom můžeme debatovat. Lidi na streamu můžete psát na Twitter bastýřský, tam si myslím, že nějakým způsobem reagovat budem, a když jsme, tak ne my, tak třeba zbytek komunity bastýřský. Lidi, co jsou tady, tak nás tady ještě minimálně do odpoledne chytnou, když tak. Díky.